Utvořím si profil na Facebooku. No, no to počkejte. A budeme si psát. Ono nejdřív, ale nejdřív budete muset potvrdit, že jste to vy, tam bude určitě falešný. To bude ten začátek. Fakt? No, to znáte, Věro, ne? To znamená, jsem měla několik jakýsich profilů. Že jo, ale falešných. No, to já nevím. Víte co, já jsem to jednou zblbla tím, protože jak jsem měla ten tablet a měla jsem mobil, tak mi udělala ten profil jako na ten mobil. A potom jsem dostala ten tablet, tak se říká, udělej mi tam, tak jsem měla dva profily. No, dobře. A všichni se ptali, tak který je ten pravej? Dobře, a jsem říkala, oba udělala, dva. No. Tak mi jeden mi zrušili, tak už mám fakt jenom jeden. No, ale oni někdy ty lidi to udělá někdo cizí, že jo, si udělá Petra, Janu tak a tváří. Tak určitě se někdo možná, ale možná za Petru se někdo vydává za mě. Co? No, proč by se za vás nevydával? Vy si myslíte, vy jste mě strašíte normálně, že má, že jako je více lidí Věra Špinárová? Já nevím, jako. To ne, to se podívejte. A to někde je? No, dejte vyhledat Věra Špinárová, ono vám to vyjede. To je právě to, že to já ještě vyhledávat neumím. A ještě musím... No, vyhledávat nahoře je taková lištička, tam to napíšete, Věra Špinárová, to si zapamatujete, tam napíšete. A ono vám vyjede, kolik tam je Věr Špinárovej. Fakt, bude... jo. No. Tak to zkusím, ale někdo mi to musí udělat, jako najít. Víte co, můj syn má ještě, já osobně taky, já jsem si ještě nenaučila nakupovat přes ten e-shop. E-shop. Toho se úplně totálně... To je německy, jako e-shop. Toho se totálně bojím, jako víš, jako že si najednou něco si tam bude líbit a ty řekneš, že to chci a... Kligo, za chvíli zvoní a mají lednici, že jo? Tak to neumím, no. A vy taky, Petro, nakupujete přes e-shop? Fakt, no. Jo. Aha. My tady v Praze hodně potraviny nakupujeme přes e-shop. Ne, to já si chodím tak, kroužím si po tom marketu. Košíky. Jsem nekošík. Co košíky? No, košík do košíku, se, košík no. Je do košíku, no. Jeden je košík, no. A on jich je víc. A to je značka? No, jeden se tak jmenuje. Aha, já myslím, jako, že všechny do košíku, jako. Vy myslíte jako ten kovovej? No tak jako, že vám přinesou bedničce. Nebo to já nemluvím, já mluvím o elektronickém obchodě, kde no, nemáte dobře, žádný si... košík v ruce, jenom myš. Nebo... Ale potom vám přinesou něco jako živýho, mrkev a maso a tak. Považujete-li mrkev za živou, tak jo. Tak jako rozumíte mi, že vy přinesou... si to objednáte no. A oni vám to přinesou v tom bedničce, nebo já nevím čem. To už je jejich věc, ale hlavně to je do 90 minut. No, já nevím, u mě? Ke mně? No, u vás no, my ne. Tam nemáme kolem dokola žádné takové tyhle... Ale jo, Tesco, nebo kdo to vozí do 30 km? Tesco je daleko. Tesco, to je dál. Jo. Jestli to mají... To vozí z toho obchodu. No a jestli oni to mají jenom do určitých 30 kilometrů. 30. No, tak to je dál. Nebo možná. Ale jak můžete vědět, že vám tam nepřinesou něco zkaženého, nebo já nevím. Nebo natlouklýho jabko. No tak když to přivezu, tak si to prohlídnete, aha. Ne? No takhle, a vrátíte mu to. Řeknete, tohle jabko si vem. A odečtu si ho z ceny, můžete to platit až při tom převzetí. A nebo to zaplatíte, jak jste zvyklá kartou, ne? To já musím se, dobře, to já musím popřemýšlet, to je docela dobrý, protože když já řeknu mému synovi, aby mi nakoupil, tak můj syn to asi vezme jako žavou nějakou čárou a udělá, co to chtěla. A já zjistím, jabko zhnilý. Jo, jen se vůbec to neprohlídne, jo? Já vím, no, ale tak na to není čas dneska. Nebo vy taky nakupujete, tak si prohlížíte každý. Já si prohlížím, no přece jo. Nebudu kupovat tam nějaký... Jo, no tak to nemůžete nakupovat elektronicky, protože tam si to nejde prohlídnout. No to je pravda. Teda jde, je to fotka, ale tak... A není to fotka toho jabka, co přivezou. Je to fotka jabka, o kterým snějí, že by ho jednou vypěstoval. To pak nepoznáte někdy ani, co to je vlastně. No, ale zase nemusíte, ale vy chodíte teda rádi s košíkama, vy taky, že to oblížíte teda. Jo, tak to já vůbec tohle nemám. To já moc ráda, ne? To pánové většinou nemají rádi. No, to nemám rád, a ještě ono je to daleko v těch velkých obchodech, takže když zapomenete sejra, ono je to 20 minut. No, ale ten sejra, to je aspoň něco, z čeho něco máte, že jo? Ale třeba doprovázet partnerku po nákupech oblečení, bot to nejde, a tak dále. To nemůžu. To je utrpení, no, že? No, to nejde. To nejde. Ne, to, a, jako, a proč bych tam byl? No co, když třeba kupuje něco pro vás?
to tam musím, když kupuje pro mě, tak často tam musím a jsem v kabince, je to strašný. Ale... Já vím. No, zalit. No tak vy jste původně byl ve zpravodajství jako reportér, čili ano. Měl jste na to docela dobrou průpravu. To je pravda. No a vy jste na to přišel sám, to byl váš nápad třeba s těma potravinama, nebo... To byl můj nápad, má to takovou zvláštní historku. Jo. No, tak já jsem v té televizi nechodil často nepřipraven na porady raní. A tam se stala ten večer jedna věc, že jsem se opil a přišel jsem jinak se zpožděním do práce. Jo. Když už porada probíhala. Myslím, že jsem ještě byl dokonce šéf-reportér, takže jsem tam měl být jako první. A byl jsem bez tématu. Aha. No. A já jsem ten večer byl nakupovat a asi potom ještě večírku v nějakém tom non-stopáči. Strašně jsem se tam rozčilil. Jak to tam měli všechno plesnivý. Jo, jo, jo. Bálo se tam prostě... Takže jste měl tenhle zážitek a to na té poradě se vám na poradě teda pak na mě došla řada. Nic mě nenapadlo, než to, že jsem řekl, helejte, dejte mi skrytou kameru, já obejdu pár obchodů, jak jsou na tom s tou kvalitou, no. No, ale... no a rok potom jsem nedělal nic jiného. No já vím, no tak ale lidi to ohromně kvitovali, že vlastně někdo skutečně to dělá v jejich zájmu a vlastně proti těm velkým obchodňákům. S těma byly problémy někdy? Někdy jo. Jo? No. Jako jaký, že vás vyhodili? Tak se o to snažili, ale já jsem se nenechal, že jo, tak nějakou průpravu už jsem měl, takže... No pak už si to nedovolili, ne? Pak už ne, po jedné zkušenosti už si to nedovolili. Když zjistili, že vlastně všechno, co používají proti mně, bude použito proti ním. Bude pak vidět v televizi. A bude vidět v televizi, tak už si to pak většinou nedovolili. No. No a pak přišla další věc, pak tahle ta vaše kuchařka, kterou jste vydal, a to já vůbec nevěděl ani do té doby, že vy nějak vaříte, nebo jak jste se dostal k tomu vaření z tohletoho inspektora? Tak inspektor byla pro mě taková srdeční záležitost, protože jsem konečně našel to uplatnění v těch médiích a našel, nebo viděl jsem, že ta práce má smysl. No. A pak teda přišlo vaření, to už nebyl můj nápad, to byl nápad mých nadřízených a já jsem ho nechtěl jim splnit. Ten nechtěl jste ho splnit? Proč? Tak nejsem kuchař, jo, nejsem kuchař, neumím vařit a... No, ale to měl ohromný úspěch, ta knížka tu si koupili ohromný vesík. Já jsem si nechal týden na rozmyšlenou, no. Tak jsem si to jako všechno probral pro a proti a řekl jsem taky, jo, tak já to zkusím, půjdu do toho, ale nebudu vařit, nebudu se porovnávat s nějakýma těma... Jo, těma, co dělají ty gurmánský žračky nějaký. No, přesně. Čili vlastně byste mohl takhle ovlivňovat ten trh, ale je pravda, že u kužiček asi bylo půvabný taky ta cenová hladina, ne? Tak určitě. Jo. Ale tak to u mě nebylo jako hlavním jako prvním. Já myslím, že vy se právě trošku specializujete na to, aby to vaření taky bylo levný, aby to nebylo to drahý. Tak samozřejmě to, aby to bylo levný a aby to zároveň bylo i chutný a ne nechutný. No, no to je jasný, že to nemůže i nechutný, kdo by to jet. Že jo? No právě. A vy doma si vaříte sám? No já jsem moc ne. Ne? Moc ne. Já jsem toho měl plný zuby z ty práce, no. A tam no to ne, bylo... ale předtím, myslím, jestli jste byl takovej ten kuchyňka trošku. Tak takový ty studentský jídla jsem zmáknul, no. No dobře, ne, ale já myslím, jestli jste byl takovej, dneska si osmahnu něco, nebo tak. Tak to moc ne, no. Ne. To ne. Moc ne, no. No a pak byla ta kuchařka, která... To byl hit. No asi jo, no. No ne, asi, to, no, o tom není pochyb. No ale co považujete teda za ty hitový jídla? Kůžičky? Pardon, ještě jste neřekl, jak si je teda mám uvařit? Kůžičky, ty se nevaří, ty se pečou, no. No a jak si mám vůbec? Já jsem, no buď toto jenom hodíte na plech a posolíte. Na plech myslíte jako pekáč? No jasně, hodíte si kůžičku na plech. Jako tu kuřecí, myslím. Samozřejmě. A strčíte to do trouby, no. No ne, dlouho. Na, podle toho, nesmíte ji spálit, že jo. Takže no podle, nevím, jak vám vaše trouba jako peče. Každý, 200 stupňů dělá běžně. 200 stupňů, rozpálit to, šopnout to tam a myslím, že 5-10 minut. 50 minut. Ona se do zlatova opeče teda. No, nesmíte to tam zapomenout, no. Ono to pak má rychleji spát. Když budu mít hlad, to bych tam nezapomněl přece, když si vařím. Ale ne, ale a když to, mám to nějak okořenit nebo něco? No to je na vás, grilovací koření, sůl. Jo, čili to už si můžu dělat, no. Co chci.
Čili takový liberální od vás, vy řeknete je to jenom takový, ty kůžička, tam to už si udělejte, jak chcete. No. Tak, jak byste, chtěl byste na to hrnec nebo pekáč, co byste chtěl, řekněte? No, tak asi hrnec, tak je výborná třeba chlebová polívka. Ale že bychom vařili ve vodě, nebo spíš smažili tak varíme, na pánu? Tak varíme vždycky z vody. Ne, ale na tyhle ty, jak říkáte, že bychom recyklovali. Spíš vařit, nebo spíš na pánvi? Tak píct i vařit. Oboje. Hmm. Prosím vás, oboje potřebuju. Nějak to zařiďte, přivezte nám... A ten starý chleba teda potřebujeme, no. Starý chleba? Starý chleba, nejlépe den, dva dny. Fakt, jo. Starý žrádlo, to je jediný, co tady sežen. Tak to je super. Na to jsem zvyklý. No. A Láďo, mám pro vás dobrou zprávu. To je super vařič, takovej teď mám v pořadu a je to nejlepší vařič na světě. Pro vás dobrou, mám čerstvou zeleninu. No, výborně. Ale... Budete tak hodnej, načešete to přímo do jídla, já přinesu zatím další suroviny. Jasně, tak na rajčátkách přešlých tam, mrazem není špatný. Škoda tady vás mít pozadu a nezavařit si. Pokud nejsou plesniví, tak to je úplně v pořádku. Hele, a já vezmu zatím, co tady tak najdu. Jo, já tady mám pár věcí. Tak hlavně, aby to nebylo prošlý, jinak je to úplně v pohodě. Prošlý to není tutově, to je včera rozbalený nebo dneska. Hele, tady je kus těstoviny. No tak to už je uvařený, tak to je rychlovka. To je skoro na svatbu, ne? A teď chcete to vařit, nebo to zapneme? Helejte, tak já bych udělal jednoduchou věc. No tak co tady máte? Já máte tady nějakou smetanu nebo něco? Cibulku počkejte, máte? Počkejte, říkal jste recyklovat potraviny nebo tak. A teď si poroučíte smetanu a jako skromně, jo? Skromně je to Láďa Hruška, čili vaříme z toho, co máme a nebudeme si poroučet. To je, prosím vás, jak nějaká gumovka. No tak to vyberte se. Jenom to zdravý jádro, ne? Ne, helejte, jako tyhle šlupky od těch brambor bych určitě nezahazoval, protože tam je nejvíc vitamínů, že jo? Ne, to já to nezahazuju nic, hřeje to. No, už to jako, svítí. Jako takhle, z ničeho se tady nemůžeme otrávit, jo? Ne. Takže tohle to, jako když nemáme nůž, tak si poradíme. Bramburky. Bramborky, už tam je dost. Takže můžeme tam dát i tu zeleninu, jako rajčátka, přišla mrazem, na tom není špatnýho. No. Takže takhle to tam hezky dáme. A tadyhle máme... A co bychom tam mohli ještě dát? Hele, tohle, co je to? To je v podstatě chleba takový na chleba, ale ten už se nám tady trošku namočil. Jo, a tohle si můžeme dát potom na to jako osmažení. To si můžeme dát jako krutony, no. Jako krutony, to no. To si dáme na druhou část. Krutý krutony, jako... A tohle... přijde škoda ty šlupky na nic, jako pomfrity šlupky, s toho to se může dělat a to je výborná věc. No, ketuřice šlupcům. No, výborný. Hele, tohle, pardon teda, že vám takhle tykám, jo. No mě to nevadí, já to beru, že jsme protože kolegové. Protože jste dobrý parťák do ty kuchyně. No. Takže můžeme tam dát i ten chleba, ten nám tam bude plnit. Ať to lidi vidějí, taky vidět, kamery, ukažte to, jak tady Láďa dělá suši. Ten chleba nám tam vlastně plní roli nádivky. Takže tu kůžičku takhle pěkně naplníme. Mě to strašně baví improvizovat. Teď jenom mezi náma, když jsem sem šel, tak jsem slyšel Špinarovou, jak říkala, že si jí z toho dělá úplně špatně. Tak, dobrý, pokračuj. No. Já nevím teda, já když přijdu třeba ve tři... Ne, já bych chtěl vědět, jak vaří ona. Já když přijdu ve tři ráno domů a najdu tam kůžičku, tak jsem rád i za ní. No dobře, tak největší expert na kůžičky je tady Láďa, ne? No však právě. No. Tak hele, už to motám. Jo. Tak citron z toho může zakápnout, to se jako nic neskazí. On je malinko vymačkaný, ale no, už to tam to jede. Tak, no a už to jede. No a už to jede, kůžičky, tak kůžičkový suši. Kůžičkový suši se špagetama vevnitř, no, s tím, že se to může servírovat na buď psovi Věry Špinarový, anebo lidem prostě, kteří tím nepohrdnou. Ale je to fakt jako mazec, no. S tím budeme překvapit těma surovinama. No hele, ještě to takhle ukážem, aby lidi viděli, oni nevidějí dovnitř, to jako se dělá. Se opravdu jako dělá, no. To není žádný fake. Hele, a ještě bych tam něco dal jako na závěr, že by to dostalo takové, co tam tohle frknou to tak zahulí? Tak oni nespíš jako do těch nápojů, že jo? Co to je tohle? Jo, víte co? Tohle kurakao. Ne. No to je kiraso, že? Taky hrdopíšek. Hele,
pardon. Dal bych tam kary, protože ta kůžička se musí přehlušit jako něčím. Ona je malinko cítit no, obchodňákem. A já bych to vzal tady tím, kýra... No. A budu tam moc trošku udělat tu machrovinu. No, kyrasa, tak jako... jako to si dáme no. Potom. To bych nalil spíš tady do té vody. Co nám zbyla potom chlebu. No to modrý. No ono to barví ty nápoje. Tohle bych dal spíš do auta už. A tohle to mě furt rajcuje, že bychom to na tom servírovali. A to je to babský ucho, nebo kde jste no, to učili? No, není, říká Špinarová, že to kupuje psům. A to není pro lidi. Jo, to je uzený, to je fakt pro psy, no. To je ze Zverimexu. Tohle? No. No, no. A to... Kde by se to tady vzalo? Co tam ještě no, máte? Je to možný, tady ještě jedno. To bude, no. No tak já myslím, že se jako brousky, tak trošku jako chýlíme do finále. No vidíte to? No a teď to tak otočte, ne? No. No krásně, vidíte to, jak to je hezky udělaný? No to je úžasný. Viděli jste to? To co udělal? Já jim to ukážu. Podívejte, jenom na mátko, ještě to není úplně hotový. Ta Petra, ty vykulený oči, jak mě. Závistí nemůžu ani mluvit, ale. No tak... Je to... Ta operácia vlastne je šitá doslova na mieru, hej? V podstate, lebo štandardne v Clevelande, v tom centre, jak sa vlastne odchytia z celej Ameriky tie, lebo žiaľ Bohu, najväčšie vlastne to centrum je v Amerike, v Európe žiaľ zatiaľ nebolo venované. V Európe není vôbec nikde. Není žiadne centrum. Ja ako leka som to hľadala, hľadala som vlastne nádeje, kde je tam nejaká tá možnosť. V Amerike niekoľko centier, hovorím len toto jedno sa odhodlalo vôbec, že ideme teda do toho, hovorím vzhľadom k tým komorbiditám, nie je to jednoduchý pacient. Dobře, ale když se to projevuje vlastně dlouhodobě nebo už od dětství, tak to nebyly ty lékařské poznatky takový, že nebyly? Právě, že nie sú. A na Slovensku nie sú, pretože nie je tá kraniofaciálna klinika a na Slovensku nie sú kraniofaciálni chirurgovia, ktorí by to vedeli riešiť. Dobře, tak říká se to, že to není nikde v Evropě, ale, ale na kdo na to přišel, na tu diagnózu, nebo kdo vám ji určil? Na Slovensku a my sme potom ešte mali konzultáciu v Prahe, čiže to bol vlastne len lekár, ktorý sme predpokladali, že by mohol niečo začať vlastne riešiť, pretože ja som nevedela z počiatku, o čom je tá diagnóza, čo to obnáša, len proste začali sa diagnózy ako nabalovať, či to bola leukémia, že to bola vlastne jedna z neobvyklých vlastne tachykardí, kvôli čomu mám piatú operáciu srdca, takže začal... Piatú operáciu? Áno, piatú. Máte piatú operáciu srdca? No. Hej, tak v pohode. To sa udialo hneď špatne trošku. No. V pohode. Ale to v pohode, ja to beriem akože tak, že už je to súčasť a hlavne to chcem ukončiť a konečne spoznať, čo to je prvýkrát v živote byť zdravý. No to já vás chápu, Ivanko, a samozřejmě i proto taky se snažíme udělat, co můžeme, aby se sehnali teďko ty peníze. Hej. To je na tom to stojí, že jo? No. Jinak je všechno ostatní zařízený? Ano. Jo? Máš něco jiné? Tak řešíme hlavně toto. No já vím, ale tak tam na klinice to vyjednaný je. Na klinice to hlavně teda vyjednávám já so svým profesorem Gregory Lakin a teda vlastně my stále jsme v kontakte, protože hej, to vlastně velký konferenční rozhovor, který jsme mali před týdnem. A teda my jsme spolu řešili aj komplikace, bohužel, které teraz vznikly, takže ono to vlastně o tom, že byl plán 1 a teraz jsem se vymýšlel plán B, protože vlastně nastaly komplikace a muselo se vymyslet něco jiné. Takže prostě to stále o tom. No ne, ale tak vy máte hodně mladý kapely? Nebo... No, proti mně... Nemyslím proti vám, každý. Nemyslím jako všeobecně. Tak kapela samozřejmě... Tak je to tak mezi 35 a 55. Jo. No. No ne, jestli... Já tak veliký rozsah nemám. Ne? No, rozsah má velký. Ne, já mám opravdu, ty kluci mají jako 35, můj syn má 40, teď slavil, a máme tam jednoho, který teda vypadá nejlíp, tak ten slaví 50, jako. Takhle, on třeba nevypadá nejlíp, ale vám se nejvíc líbí možná.
ale vypadá fakt dobře, jako. No ne, ale mě by zajímalo, máte z toho nějaký poznatek? Vy pamatujete kapely, že jo? Pamatujeme hodně, no. Z dřívejška. No ne, je v tom nějaký rozdíl, myslím jako v chlapech, nemyslím v kapele jako takový, ale jestli se ty chlapy podle vás, já o tom pořád čtu, jak se chlapy mění a ženy mění a vyvíje a kam to směřuje, ale takovýhle poznatek, jako má zpěvačka, která má kapelu poměrně mladou a pamatuje kapely před 20 lety třeba, tak vnímáte tam nějaký rozdíl u chlapů? U chlapů jako u živočišného druhu? No, u druhu jako. Jo, no tak... Já myslím, že je to pořád stejný, akorát jde o to, že přeci jenom už jsem dospělá osoba a oni jsou ke mně takoví ohleduplní. Jo, jo. Tak jako uctiví. Velmi, ano, uctiví a ohleduplní, což je na jednu stranu příjemný pocit a na druhou stranu trošku smutný. No. Já vím. To chápu, ne, ale já jsem myslel, jestli třeba se jinak oblíkají, nebo jestli vás to zarazí někdy, že má růžový kalhoty třeba, nebo něco takového. Tak růžový kalhoty žádný teda nemá. Ale kdyby je měl, tak je to asi, tak je to asi zdůraznění jeho osobnosti. Má pocit, že tím vyjadřuje svůj názor. Ne, to já nejsem proti růžovým kalhotám. To já jo, docela. Já ne. Já je akorát nenosím, ale nikomu bych neříkal, že nenosí, ale mě právě zajímalo, jestli vy tam jste si všimli, že něco ty kluci dělají jinak, nebo ty chlapi, no, tak asi nic tak nápadného. To jsou muzikanti. No. A to je samostatný druh. A ten je stejný. A já, to jsou moji muzikanti, moji kluci, a já je neberu jako chlapi. To budu rád. Já nevím, jak bych to vysvětlila. Prostě nedívám se na ně jako na nějaký chlapy, jako že by mě nějak zaujali. Jako pro mě důležitý, aby hráli. Jo, já to chápu. No tak to pro zpěvačku vždycky. A tak občas se po chlapovi podíváte, ne, jestli vás zaujme. No kdysi jo. Ne, kdysi, myslím teď ještě. Teďka ne, na co? A vy taky ne? Ne, ona to má jináč, jako to. Ona to má jináč? Jak to můžeš vědět? Protože to vím. No. To se nemá to dobře. Tak já se podívám ráda, líbí. Proč ne? No, mně se chlapy líbí, ano. Jo, a mně už ne. A proč ne? No, protože už jí mám dost. Už jich máte dost? No, jako ne, jako samozřejmě chlapy jsou krásní. To jako no. To, jako... Já to říkám, že prostě, jsem to už říkala mockrát, že je mám ráda, že je miluju, akorát mám na ně svůj názor, já to říkám už tisíckrát. Jako. No to je jasný, no. Že protože jsem za život nějaký poznala, měla jsem staršího, stejně starého mladšího a zjistila jsem, že je to úplně jedno, takže nevím, co bych měla ještě hledat, jako jo. Tak upřímně, jedno to je. Protože i když na začátku v takovém tom zapálení tak jako trošku ustupujete a tváříte se a tak, ale potom postupně si zase se vracíte do svých těch vyšlapaných bačkůrek, nenápadně. Aha. A tak je to tak, aby to bylo tak, jak to chcete vy. A teď jde o to, jestli ta ženská, která je s váma, jestli to bere tak, jako že to tak je. Mm-hmm. A nebo jestli zastává ten mylný názor, že vás předělá, což je úplná hovadina. No. Je. Ono... Ne, já jsem furt v těch vyšlapaných bačkůrkách. Já to... jo, já mám své bačkůrky a vyšlapaný a nepotřebuju si kupovat nový. No, ale to má...